rád bych vám popřál, ať se vám mostě líbí, ať si hru užijete a ať zvítězí sport. Mistrovství Evropy juniorů v tenise přilákalo na mostecké tenisové kurty stovky účastníků i jejich doprovodu. Počet startujících zemí i mladých tenistek a tenistů je úctyhodný. Máme 88 hráčů chlapců a o 4 méně 84 děvčat. A je tady celkem 43 zemí, takže máme opravdu zástup veškeré co tenisové mládeže, která hraje turnaje Tennis Europe a později i ITF Juniors. Je to významný nejenom z toho sportovního hlediska, ale v podstatě i pro město, protože asi tolik států ještě najednou do našeho města nepřijela. Slavnostního zahájení turnaje se kromě vedení města Most zúčastnil i hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček a prezident Českého tenisového svazu Ivo Kaderka. Ten ocenil přístup města Most i kraje, protože bez jejich financí by zřejmě turnaj vůbec neproběhl. Ministerstvo školství totiž po aféře s financováním sportu nepřispělo na turnaj jedinou korunou. Bohužel poprvé po 13 letech na tuto akci nemá moc státu ani korunu. Věřím, že nový minister to aspoň trochu napraví a tím spíš moc musím poděkovat panu primátorovi a zejména panu hejtmanovi Bubeníčkovi. No já si smutné, pokud stát není schopný podpořit mistrovství Evropy. Finanční pomoc jedné z nejvýznamnějších sportovních akcí na Mostecku samozřejmě poskytlo město Most. Je to jeden z nejmasivnějších sportů, byť samozřejmě to není úplně kolektivní sport, ale je potřeba mít na paměti, že tady je kvalitní tenisový klub s dlouhou historií. Mezi mladými tenisty měla své tipy na potenciální účastníky závěrečných zápasů i vrchní rozhodčí. Je tady silný v klukách silný tým Dánska, kde si myslím, že určitě se dostane jeden z těch Dánů do semifinále, možná i do finále. A v dívkách Slovenky mají dobré zastoupení, Rusky. Já určitě bych chtěla popřát Čechům hodně úspěchu, protože to je vždycky největší odměna pro organizátory, když se Češi dostanou nejdál. Celé mistrovství Evropy juniorů vyvrcholí v neděli 30. července semifinálovými a finálovými zápasy. Jeho výsledky najdete na většině českých sportovních webů.